nasazovači. Po první minutě 2, 1, 3, 5, 4, 6, 7, 9, 8, 10. Pořadí po druhé minutě 1, 4, 6, 3, 5, 2, 7, 9, 10, 8. Chyba vedoucího jezdce a do čela se nám dostal Míra Dolanský, druhý Peška, třetí Jurčí, čtvrtý Hledecký, pátý Rovný. Jedna, dvě, pět, sedm, devět, deset, osm. Pořadí po čtvrté minutě 4, 6, 1, 2, 3, 5, 7, 9, 10, 8. Sekund do konce jízdy. Konec 6, konec 8, konec
9, konec. 1, konec. 2, konec. 10, konec. 7, konec. 3, konec. 5,